Если бы ты, например, как бы дорогу, если бы не такой балдушка... Praha 1 si posvítila na problémové provozovny v centru. Kontroloři ve spolupráci s policií České republiky, celní správou a dalšími kontrolními institucemi začali navštěvovat provozovny, na které dlouhodobě přicházejí na radnici stížnosti. Kontroly neprobíhají na Mátkově, ale jsou cíleny na provozovny, které opakovaně ruší noční klid, a obyvatelé Prahy 1 na ně upozorňují úřad městské části. Chlapy v modrém. Lustrace, normální občanky. To, co bude ven, spočítá se to, jakmile to bude vyčištěný z toho. Praha 1 je přirozeným centrem metropole a proto přitahuje i kriminální živly. Právě proto při kontrolách radnice úzce spolupracuje s republikovou i městskou policií. Při kontrolách se radnice ve spolupráci s policií zaměřuje nejenom na dodržování veřejného pořádku, ale kontroluje také dodržování ostatních zákonů a předpisů. Protože dneska prostě jenom cvičíme, jo? Vůbec poznáváme se na tom místě, co kdo dělá, aby se vědělo, že to je pilotní projekt. Podobných kontrolách bude radnice pokračovat i v budoucnu. Důvodem je priorita vedení první městské části, aby Praha 1 byla bezpečným místem. I proto dvakrát měsíčně probíhají na radnici Prahy 1 koordinační schůzky městské policie hlavního města Prahy, policie České republiky, včetně specializovaných složek cizinecké policie a celní správy České republiky. Při schůzkách, které svolává starosta městské části Praha 1 Filip Dvořák, se operativně řeší veškerá bezpečnostní problematika na území městské části a pružně se reaguje na aktuální problémy Prahy 1.